Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Můžeme opravdu věřit vlastním očím? Podívejte se na tyhle dvě figurky. Ta vpravo vypadá evidentně větší než ta vlevo. Ale zkusme je prohodit. Která vypadá teď větší? Ve skutečnosti jsou úplně stejně velké. A stejně je to i s dnešními příběhy. Někdy se pravda může změnit v čirou lež nebo naopak. Takže suďte velmi opatrně. Nebo bych měl říci, měřte opatrně. Už jste si někdy všimli, jaké divné věci lemují naše silnice? Třeba staré boty. Možná právě odsud se vzal výraz odhodit jako starý škrpál. Uvidíte spoustu rezervních pneumatik. Vedle dálnice se dokonce čas od času objeví i nějaký ten kus nábytku. Ale nic z toho nemohlo připravit Bradleyovi na to, co u cesty čekalo na ně. Jerry neodolá a pokusí se situace využít. A Mary? No, ta čeká radši na druhou botu. S Jerrym jsme se nedávno vzali a považovali jsme se za nejšťastnější lidi na světě. Žijeme v Indiáně a tak jsme se rozhodli, že na líbánky vyrazíme až do Los Angeles. Jo! Uhu! A jsme tady, miláčku. No jo. To je ono, ještě. To je krásný místo. Kde to jsme? Pokud můžu soudit, tak nejsme daleko od Flagstaffu. Na starý 660. Myslím, ale nevím to. Ztratili jsme se? To ne, neztratili. Všechny cesty přece někam vedou, ne? Tak pojď, najíme se. Padám hlady. Jerry se nikdy ničím netrápí. Bere všechno tak, jak je. Ale já věřím na osud. Všechno se děje z nějakého důvodu. Jako většina novomanželů jsme neměli moc peněz, ale na tom nezáleželo. Stačilo nám, že máme jeden druhého. Nezavolej hotelovou službu, objednej něco k jídlu, jo? Co kdybych ti udělala další sendvič s burákovým máslem? No, paráda, jo. Ty mi čteš myšlenky, jo. A dýško nedostanu? Jo, dýško. Co je? Tamhle něco je. V trávě tam něco leží, tamhle. Jerry, kam to jdeš? Víš, co to je? Barton ze 44. Dneska už se nedělaj. Je to klasika a je v dokonalém stavu. Tak ale určitě někomu patří. Jo, ale proč by ho někdo nechával tady? To nevím, ale jestli je tak cenej, určitě se pro něj někdo vrátí. Já nevím, tohle mi nedává smysl, ale musel spadnout z nákladňáku, nebo já nevím. Hele, nech to být, Jerry. Schválně, jestli chodí. To je snad fuk. Měli bychom to nechat být. No tak ne, odpůj. Ne, počkej chvilku. Co to děláš? No tak nech toho, polož to zpátky, Jerry. Teda, tohle je fakt dost divný. Poznávačka je ze 44. Nikdo ji neobnovil. Mám z toho fakt špatný pocit. Chci jít pryč, jo? Slez dolů, Jerry. Ještě je tam benzín. Skvělý. Jerry, na předním blatníku je krev. Někdo srazil srnku.
Jerry, co to děláš? Trošku se tady projedu. Hned se vrátím. Nikdy nezapomenu na ten divný pocit, když jsem viděla Jerryho odjíždět. Asi jsem si zlomil nohu. Oh, ta holka. Nemohl jsem zastavit. Kde je? Kde je? Je pryč. A stejně tak i motorka. A pak ta holka i ta mašina prostě zmizely. Srazil jsem ji. To se stalo. To snad vidíte. Jenom klid. Vím, že to zní, jako bychom se úplně zbláznili, ale všechno jsem to viděla. A stalo se to přesně tak, jak vám to říkal. Přísahám. Vy nám nevěříte. Věřím vám. Tady se před 54 lety stala hrozná nehoda. Z války jsem na dovolenou přijel mladý voják a na vypůjčené motorce spěchal tudy za svou dívkou. Měli se potkat tamhle pod tím stromem. Bylo pozdě. Stmívalo se a on neviděl, že na něj u silnice čeká. Srazil ji a sám havaroval. Ti dva mladí lidé, zamilovaní, tady přesně před 54 roky zemřel. Co to říkáte? Rok co rok tady někdo vidí tu motorku. Ale ta vždycky zmizí, než se k ní dostane. Ty jsi jediný, kdo na té mašině jel a viděl tu holku. Ale proč se to letos stalo právě nám? Kdo ví? Joe, připravíme ho na převoz. Když se na to teď s Jerrym díváme zpátky, myslíme si, že jsme byli vyvoleni, abychom vysvobodili duchy mladých milenců. Možná teď mohou odpočívat v pokoji. Co podle vás způsobilo, že Jerry spadl z motorky a zlomil si nohu? Byla to jen iluze? Proč se tam ten motocykl vždycky každý rok ve stejný den zjevoval? A kam pak zmizel? Mohli mít Jerry i Mary halucinace ve stejnou dobu. Vyprávíme vám pravdivý příběh, nebo je to jen další z našeho cyklu velkých lží? To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká záhadný cizinec a kuličníkový zápas o vysoké sázky. Kulečník může být místem kavalírského klání plného umu a taktiky, ale i prostředím, kde vládnou velcí žraloci a podvodníci. Náš příběh se odehrává v kulečníkové herně Southside, ve světě, kde podrazy často vítězí nad slušností a kde rachot koulí ze slonoviny může oznamovat pád lidského života stejně rychle jako dobrý šťouch. Zahrajete si s námi? Začínáme. Zlaté tágo. Asi mám kulečník až příliš rád. Před 35 lety jsem koupil hernu Southside. Nikdy mi moc peněz nevynášela, ale aspoň jsem byl pořád poblíž hracích stolů. Před rokem ale přišly těžké časy. Moje žena musela na operaci a tak jsem si vzal na podnik půjčku. Jenže věci šly od 10 k 5 a nakonec jsem musel hernu prodat za pár šuků nafoukaném křivákovým jménem Nicky Russ. Dobře, kdo dál? Jen se ukažte, porazím vás všechny třeba levou zadní. No tak, kdo si dá? Leone, přines nám dvě pivka, jo?
No tak hni sebou, dětku! Hned mám žízeň! Bude. Potřeboval jsem peníze a tak jsem zůstal v herně jako děvečka pro všechno, jak se věci někdy otočí. Nikdy jsem nemyslel, že budu vydělávat míň než minimální mzdu v podniku, který mi dřív patřil. Sakra, nevidíš, že hraju, polož to tamhle. Pardon. Nemůžeš jednou myslet hlavou, Leone? Chtěla jsem se vás zeptat na to zlatý tágo. To tágo? To patřilo velkému Jackovi Leskovi. Byl to mistr světa v letech 1970 až 1975. Začínal hrát právě tady. Bylo mu 15 let. Tak talentovanýho hráče jsem v životě neviděl. Leone, co se flákáš? No tak zpátky do práce. Za co tě platí? Mít Nickyho Rase za šéfa nebyla žádná slast, ale bylo mi 65. Kam jinam se mohl jít? Aspoň jsem byl poblíž kulečníku. Nebyl to špatný večer, zvlášť když připočtu, co jsem vyhrál. Hej, psi se mne směj! Počká na mě venku. Ten člověk mi připadal povědomí, ale věděl jsem, že to není Štamgast. Pořád je to tu stejně cítit. A pořád se tu hodně hraje. Vy už jste tu někdy hrál? Jo, je to už hrozně dávno. Já jsem toho chlapa znal, jenže jsem si ho nemohl zařadit. Strašně mě to štvalo. Nechcete si to rozdat? Dobře, zahrajem si. Cizinec začal skvěle. Na řadě byl Nicky. Nicky byl dneska ve formě. Vypadalo to, že ať zahraje cokoliv, koule mu tam padají sami. Cizinec pochopitelně žádal odvetu. Druhá hra byla ještě rychlejší než první. Už jsem Nickyho v tomhle stavu viděl. Nemohl prohrát. Když je někdo v takové formě, nesázíte proti němu, ale cizinec trval na zdvojnásobení sázky. Ale Nicky se zdál neporazitelný. Za 2 hodiny jsem vyhrál 10 000 babek. Ty seš nejlepší, Nicky. Hele, už je pozdě a vy už asi nemáte prachy, takže... Co takhle poslední hru? O 50 000 dolarů. Padesát táců u sebe nemám. Ale máte tuhle hernu. Hecujete mě. Co když jo? Porazíte mě? Ukaž mu to. Nemůžeš prohrát, je to 50 táců. Tak jo. Jak je libovážený? Mám jen jednu podmínku. Chci si vyměnit tak. Jasně, klidně. V tu chvíli mi došlo, kdo je ten cizinec. Bylo to už dávno, co jsem ho viděl, ale byl to sám Jack Lesko. Co, Leone? Zůstala v tom starém tágu ještě trocha magie? Možná. Celý večer hráli devítku a cizinec při rozstřelu neschodil ještě ani jednu kouli. Devět koulí z rozstřelu. On vyhrál. To není možný. Dej kupní smlouvu Leonovi. Herna je zase jeho.
Nic nemusím. Ale musíš. Prohrál jsi. Měj se, Leone. Díky, Jacku. Nevím, jak jste to udělal. Nedávalo to smysl. Nemohl jsem to pochopit. Co to bylo za chlapa? Byl to podraz. Ne, prohrál si úplně zaslouženě. S velkým Jackem Leskem. S Jackem Leskem to není možný. Proč? Protože Jack Lesko přestal hrát před 15 lety. Poté, co oslepl. Nicky Russ a Donna opustili druhý den město a nikdy už do Leonovy herny nevstoupili. Tak co se tedy večer v herně doopravdy stalo? Byl to opravdu Jack Lesko, který se do herny vrátil, a pokud ano, jak mohl slepec hrát s takovou přesností? Existují případy, kdy se slepým lidem vrátil na krátkou dobu zrak. Stalo se to i teď? Nebo se snad ve Zlatém tágu skrývala nadpřirozená síla? Přinesli jsme vám příběh založený na skutečnosti? A nebo s vámi chceme sehrát habaďůru? To vám prozradíme na konci pořadu. Ale teď už se podíváme do malého jižanského městečka, které skrývá smrtící tajemství. Čím jednou chcete být? Někteří z nás se podobně ptají až do zralého středního věku. Pro mladého člověka, který právě skončil školu, je svět vzrušující, plný možností. Jenže která je ta pravá? Někteří mladí lidé mají jasno v tom, co chtějí dělat. A Tommy Stewart byl právě ten typ. Už od malička chtěl pracovat jako ochránce zákona a všichni z jeho rodného městečka ho v tom povzbuzovali. Jenže všechno se nějak podivně zvrtlo. A zjistit, co se vlastně stalo, zabere možná šerifovi zbytek života. Guilfordu, malém městečku Falabamě, nebyla vysoká zločinnost. Občas se někdo namazal a museli jsme ho na náklady okresu šoupnout do chládku, ale nikdy se tu nestalo nic velkého. Nám to tak vyhovovalo, nikdo tu nemusel zamykat dveře. Ale pak se to všechno změnilo. Tohle byl Tommy Stewart, nesmírně dychtivý a zapálený mladík. Šerife? Vyzvedl jsem ty vývězky. Jo, fajn, díky, Tommy. Tommy, cože to bylo za vývězky? Přece 10 nejhledanějších zločinců. Už vím, no, tak je běž rovnou vyvěsit. Už jdu. Tommy vyrůstal v chudé čtvrti na předměstí. Co jsem ho znal, měl svůj obrovský sen. Chtěl se stát agentem FBI. Víte, že jeden z těch zločinců uprchl z vězení jenom 50 kilometrů odtud? Opravdu? Jestli se dostane do Beaufortu, tak bude mít s tím utíkáním šmitec. Tommy studoval na místní policejní akademii a po městě různě vypomáhal. Každý den ještě pracoval 2-3 hodiny na stanici, aby se toho naučil o práci ochránce zákona co nejvíc. Musím donést paní Hopkinsové nějaké potraviny. Pak zase přijdu. Prostě jsem toho kluka musel mít rád. Byl to sympaťák. Není v tom žádné šikanování, Píte. Zákon mi prostě ukládá, že musím prověřit tvůj džíp, než do něj nasedneš. Rozumíš? Dokázal jsem to. Ještě ti zavolám, Píte. Přijali mě na akademii, šerife. Bude ze mě agent FBI, pane. Jsem na tebe hrdej, Tommy, zasluhuješ si to. Bez vás bych to nedokázal. Jdu to říct ostatním. Tommy samozřejmě potřeboval peníze na živobytí. Sehnal se mu práci v přádelně bavlny. Měl na starost převoz měsíčních úložek, které většinou dělali něco kolem 10 000 dolarů. To, co se stalo dál, mi nedávalo žádný smysl. Tommy jednoho dne prostě zmizel a s ním i těch 10 000 dolarů. Na akademii se neobjevil a nikdo ho už nikdy neviděl ani o něm neslyšel. Všechno jsme důkladně vyšetřili, ale nezjistili jsme nic, co by jeho zmizení vysvětlovalo.
Od té doby uběhlo 5 let, ale skoro denně jsem na tom jeho musel myslet. Zlobilo mě, že případ zůstává tak dlouho nevyřešený, ale ani na okamžik jsem nevěřil, že by ty peníze vzal. Šerif Driscoll? Já jsem šerif Driscoll. Agent Joseph Deliny, FBI. Vyšetřuji padělatelskou skupinu, která působí někde v téhle oblasti. Padělatele, jo? To je mi novinka. Jo, no doufám, že to sfouknu pěkně rychle a nebudu vás rušit. Nějaký problém? Ne. Co kdybyste si vzal tenhle ten stůl? Díky. Všiml jsem si, že je agent Deliny asi ve stejném věku, jako by byl dnes Tommy. Bylo mi na něm něco povědomého. Díky, Siri. Ano, pane. Jsem ve styku se šerifem. Takže předpokládám. Stanuli se něco. Dojde-li nějaké opravdu. Rozhodně. Ovšem, zavolám ještě zítra. Ano, pane. Nemůžu si pomoct, ale někde jsem vás už viděl. Je to možné? Asi před 5 lety jsem tady nějakou dobu žil, než jsem šel na akademii. Pamatujete se na nějakého Tommyho Stewarta? Jo, pamatuju. Párkrát jsme si povídali o tom, že oba chceme k FBI. Opravdu? Jo, byl to hrůza, jak zmizel s těmi penězi. Tommy Stewart nebyl zloděj. Následující den jsem si všiml, že agent Deliny skoro nic nevyšetřuje. Jeden z mých zástupců ho slyšel po telefonu žádat ústředí, aby ho z Beaufordu přeložili. S Delinym nebylo něco v pořádku, ale nemohl jsem přijít na to, co. Šerife? Jo, Eileen. Zrovna volal starý Henry Makes. Byl chytat na Briar's Bot raky a našel tam něčí tělo. Prý z toho málem dostal infarkt. Deliny, prý našli v močálu nějaké mrtvé tělo. Máte moc práce? V močálu? Jo, chybí mi tu pár lidí, hodila by se mi vaše pomoc. Jo, jistě. Bože, to je Tommy Stewart. Tělo se v té močálovité vodě vůbec nerozložilo. Sehrál jste to na mě. Co? Zavraždil si Tommyho, co? Potřeboval jsem prachy. Bránil se, nechtěl jsem ho zabít. Dej mi tu zbraň, synu. Já nepůjdu do vězení. Dej mi tu zbraň, dej mi. Já nepůjdu do vězení. Něco tak podivného jsem ještě neviděl. Zmizel pod hladinou a voda se skoro nesčeřila. Jako by ho někdo do toho močálu stáhnul. Ale to ještě nebylo všechno. Když druhý den vytáhli Delinyho mrtvolu, měl na čele hlubokou ránu, úplně stejnou, jako měl i Tommy.
Byla to jenom řada náhod, které zavedly agenta Deliniho po letech do Beaufordu? Nebo ho sem přivedlo špatné svědomí? Opravdu platí, že se pachatel vrací na místo činu? Nebo se mrtvému chlapci s nenaplněným snem podařilo ze záhrobí dokázat to, co si vždycky tolik přál, vyřešit zločin a dostat pachatele? Čerpali jsme ze skutečných policejních svazků, nebo jsme jen udeřili na naše scénáristy? To se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká podivná kletba, která si na hřbitově vybere svou daň. Jedním z nejstarších povolání na světě je práce hrobníka. Tahle profese má zaručený pravidelný přísun zákazníků. A dočtete se o ní v dílech Shakespeara, Edgara Allana Poe a dokonce i Stephena Kinga. Úcta k mrtvým je při práci hrobníka zásadní. Ale náš další příběh je o muži, který žádnou neměl. Pete Ringwald byl zahořklý a pěkně nerudný hulvát. Mrtví byli asi jediní lidé, které ještě neurazil. Ale i tohle se může změnit. Přítomnosti mých nepřátel... Hrobařova Nemesis. Hlavu mou pomazal si olejem. Můj pohár přetekl. Dobrota a milosrdenství nebudou provázet po všechny dny mého žití a v domě páně budu dlít na věky. A tak, Gabrieli Payne, se s tebou... Lidi. Já a můj bratr Bo pracujeme jako hrobníci na hřbitově v Baton Rouge v Louisianě. Právě teď jsme ale nebyli moc spokojeni. Nejvíc nás štval náš šéf, Pete Ringwald, protože to byl největší prevít, kterýho jsme kdy potkali. Nesnášeli jsme tuhle práci, ale peníze jsme potřebovali. Pete tu pracoval jako správce hřbitova už 25 let, ale nikdy mu na ničem nezáleželo a už vůbec ne na mrtvých. Tak jo, hele kněžské, je čas s tím teátrem skončit. Co prosím? Říkám, končíme. Už toho nechte. Už mi začíná polední pauza. Spojíme se ještě k závěrečnému amen. Protože je čas opustit tyto zelené luhy a vrátit se do svých domovů. Amen. Amen. Tak pohyb. Mám už pořádný hlad. Už to skoro bude. Skoro je mi úplně na prd. Tak. Odpočívej v pokoji. Tohle by se nemělo. Drž hubu. Nebudeš mi na mým vlastním zbytově říkat, co mám dělat, jasný? Na, zaházej to. Ta zřejmě štvala úplně všechno. Lidi říkali, že se s blbou náladou narodil a ta se mu jenom časem zhoršovala. Hrozný, hrozný muž. Špatně dopadne. Slyšíte, šéfe? Ten k nikomu žádnou úctu nemá. Ani k mrtvým. Někdo tady někde zpívá. Drž hubu, demente, nevyhlásil jsem pauzu. Co jste sakra záč? Jsem jenom stará žena. Ale líbí se ti moje píseň? Vždyť je přece o tobě. Vypadně z mýho hřbitova, ty jedna vykopávko. Byl jsi varován, hrobaři. A to jako před čím? Hrozný, hrozný muž. Špatně dopadne. Ten k nikomu žádnou úctu nemá, ani k mrtvým ne. Rašpléna stará. A vy koukejte maka, debilové, nebo vás oba vykopnu. Ty mi budou něco vykládat, chytráci, myslej, že vědějí všechno. Měl jsem je rovnou vyhodit.
Hrozný, hrozný muž. Špatně dopadne. Ten k nikomu žádnou úctu nemá. Ani k mrtvým ne. Následující den jsme pohřbívali dalšího neboštíka a Pete byl ještě nevedlejší než jindy. Snášeli jsme to, ale věděli jsme, že mu to jednou někdo vrátí. Už to máš? Skoro. Hele, proč jste to udělal? Jste oba k ničemu, víte to? Úplně k ničemu. Hrozný, hrozný muž, špatně dopadne. Ten k nikomu žádnou úctu nemá. Vy to neslyšíte? Co? Ani k mrtvým ne. Nic. Makejte. Pozvěte to. Hluboko. Dejte na vrch šutry. Rozmlaťte to. Rozmlátit? To se nemá. Řekl jsem rozmlátit. Ale to je přece svatokrádež. Vypadněte odsud! Už vás tady v životě nechci vidět! Udělám to sám. Hrozný, hrozný muž, špatně dopadne. Ticho! Jseš mrtvá! Slyšíš? Jseš mrtvá! Ringwald zemřel v hrobě té ženy. Doktor říkal, že to vypadalo, jako by ho něco k smrti vyděsilo. Jak to vysvětlíte? Byla to jenom důmyslná pomsta, kterou naplánovali dva vyhození zaměstnanci? Pokud ano, jela v tom i ta stará žena? Nebo snad chtěl mít její duch jistotu, že bude tělo správně pohřbeno? Je příběh o jednom ničemném správci hřbitova pravdivý? A nebo se snažíme pohřbít pravdu pod kupou lží? To vám povíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká žena, která se stane nezvaným hostem na pohřbu neznámého člověka. Knihy lze považovat za duševní stravu. Nečtěte a mozek bude chudokrevný. Čtěte brak a vaše myšlení bude trpět pod výživou. Ale s dobře vyváženou duševní potravou se nikdy nepřestanete učit. Florence Tylerová neustále hladoví po vědění. Přestože je učitelka, málo kdy si bere volno, protože svět nabízí tolik příležitostí dovědět se víc. Zvídavost se Florence vždycky vyplácela. Ale právě tohle jí do čehosi divného zaplete a ona se co nevidět dozví něco, co by ani její nepokojná mysl nikdy nečekala. Poslední rozloučení. Pan Anthony Brinksman byl špičkový právník a praxi vedl už 50 let. Seznam jeho klientů mohl sloužit jako přehled slavných a bohatých. Ať jde prosím dál. Proto jsem nechápala, proč si mě pozval. Pane Brinksman, slečna Tylerová. Moc mě těší, slečno. Já jsem Anthony Brinksman. Dobrý den. Souhlasila jsem se setkáním, pane Brinksmane, ale dost dobře nechápu, proč jste mi nemohl sdělit po telefonu, o co jde. O nějaké prohlášení, nebo snad mám nějaké potíže? Posaďte se. Vznikla velmi vážná situace a já musím v zájmu svého klienta zjistit určité informace. No, nemám moc času. Mám paní na hlídání a když přijdu pozdě, budu jí muset zaplatit přes čas. Rozumím. Posaďte se, prosím. Vy znáte jistého člověka jménem George Randolpha Parkera?
Měla bych? Před třemi dny jste se přece zúčastnila jeho pohřbu na hřbitově Willowglen. Pravda, pamatuji si to jméno, ale jeho samotného jsem neznala. Nic jsem neudělala, jen jsem náhodou byla na hřbitově. Chodíte často na pohřby lidí, které neznáte? Já chodím na hřbitov kvůli něčemu jinému. Proč jste tam byla? Učím na střední škole a na hřbitově je spousta zajímavých uměleckých předmětů. Mnoho lidí to ani neví. Já to tam velmi dobře znám. Vysvětlete mi, co přesně se tam dělo. Je to velice důležité. Šla jsem tam, abych si připravila materiál do školy. Už jsem tam nějaký čas nebyla. Asi 2 hodiny jsem se jen tak procházela. Už jsem se vracela k autu, ale uviděla jsem krásnou starou kapli. Byl to přesně ten architektonický styl, který jsme ve škole probírali. Jednu věc mi vysvětlete. Když už jste měla, co jste potřebovala, proč jste neodešla? Prostě mě jenom zaujala ta staroanglická architektura a chtěla jsem se podívat dovnitř. Připadám si tu jako u nějakého výslechu. Prosím, pokračujte. Ne, chci vědět, o co tu jde. Promiňte, slečno, ale můj klient byl poněkud excentrický a některé věci je třeba vyřešit. Pokračujte, prosím. Jak už jsem řekla, chtěla jsem jenom vidět vnitřek kaple. Když jsem vešla, prostoupil mě takový zvláštní pocit. Skoro jako by bylo dáno, abych tam přišla. Byla tam nádherná výzdoba, ticho a klid. Vždycky žasnu nad tím, jak něco tak jednoduchého může být tak krásné. Najednou jsem si uvědomila, že tam nejsem sama. Na oltáři ležela rakev. Viděla jsem otevřené víko a měla jsem pocit, že musím vzdát zesnulému úctu. Dobré odpoledne. Prosím, posaďte se. Omlouvám se, ale nepřišla jsem kvůli pohřbu. Ale už je čas začít obřad. Všechno mi to připadalo velmi podivné, ale bylo mi zesnulého líto. Nebyl tam nikdo, kdo by se za něj pomodlil, tak jsem se rozhodla zůstat. Sešli jsme se tu dnes, abychom dali poslední s Bohem George Randolphu Parkerovi. Muži, který žil podle vlastních pravidel, bez ohledu na názory druhých. Takže jediný důvod, proč jste tam zůstala, byl ten, že vám bylo líto, že tam nikdo jiný není? Ano. Ten chudák neměl zřejmě rodinu a asi to byl bezdomovec. Ano, tak pokračujte. Kněz dokončil obřad a já jsem se tiše za pana Parkera pomodlila. Už jsem se těšila, že odejdu, ale v tom mě ceremoniářka požádala, abych se podepsala do smuteční knihy. Bylo mi to nepříjemné, ale ze zdvořilosti jsem se tam podepsala a přidala jméno i adresu. Takže takhle to bylo. A až doteď jsem si na to vůbec nevzpomněla. Odpověděla jsem vám na otázky a teď bych ocenila, kdybyste mi řekl, proč jsem tu. V několika bodech jste se zmýlila, slečno Tylerová. Pan Parker měl rodinu, ale bohužel ho všichni nesnášeli. Víc s ním nebylo jednoduché a neměl žádné přátele. Ale bezdomovec, ani žádný chudák to rozhodně nebyl. Ale co to má společného se mnou? Zavolal jsem vás, abych mohl vyplnit přání pana Parkera, které je uvedené v závěti. Jeho majetek má být rozdělen mezi ty, kteří se zúčastní jeho pohřbu. Co prosím? A protože jste byla jediná účastnice, zdědíte veškerý jeho majetek pouze vy sama. Jmění pana Parkera v době, kdy zemřel, činilo 34 miliony dolarů. Blahopřeji, slečno Tylerová. Myslím, že můžete klidně té paní na hlídání zaplatit přes čas. Oh, děkuju ti, dobrý bože, děkuju. Mimochodem, pan Anthony Brinksman je teď můj právní zástupce.
Stala se z Florence Tylerové jen úplnou náhodou bohatá žena, nebo ne? Byla to její zvídavost, která ji právě ten den přivedla do kaple? Nebo ji tam táhlo něco mnohem hlubšího? Mohl být duch mrtvého člověka tak silný, aby přivolal Florence na pohřeb? Snažil se za život ta nenáviděný muž získat vážnost po smrti. Pokud věříte tomuto příběhu, zůstane vám po něm v rukou něco hmatatelného? A nebo jenom prázdný vzduch? Za okamžik už uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. Teď se podíváme na naše příběhy a zjistíme, které byly pravdivé a které byly vymyšlené od A až do Z. První byl o tom přízračném motocyklu. Myslíte, že to byla fikce? Juhu! Bezva! Podle našich zdrojů se podobný případ odehrál v 60. letech na americkém jihozápadě. Pravda. A co ten příběh o kulečníkové herně a legendárním hráči, který byl slepý? Hecujete mě. Co když jo? Porazíte mě? Ukaž mu to. Nemůžeš prohrát, je to 50 táců. Tak jo. Jak je libovážený? Mám jen jednu podmínku. Chci si vyměnit tak. Že vám to připadalo reálné? Pokud ano, oklamali jsme vás. Je to čirý výmysl. A co jste říkali na příběh o agentu FBI, který se překvapivě přiznal na místě, kde spáchal zločin? Pravda nebo klam? Sehrál jste to na mě. Co? Zavraždil si Tommyho, že? Potřeboval jsem prachy. Nechtěl jsem ho zabít. Dej mi tu zbraň, synu. V případě ospalého městečka se dopustili zločinu naši scénáristé. Je to podvod. Co pak jste soudili o tom nevralém hrobaři, kterého pohřbili jeho vlastní zlé činy? Pravda nebo ne? Že byl tenhle příběh inspirován skutečností? Tak ano, tohle se doopravdy stalo před 20 lety. A teď se ještě podíváme na ženu, která byla jedinou osobou na pohřbu úplně cizího člověka. Pravda nebo ne? Co prosím? A protože jste byla jediná účastnice, zdědíte veškerý jeho majetek pouze vy sama. Jmění pana Parkera v době, kdy zemřel, činilo 34 miliony dolarů. Příběh o ženě, která nečekaně zdědila neuvěřitelné mění, byl inspirován událostí, která se odehrála po druhé světové válce v Los Angeles. Mohli jste věřit svému úsudku? Byly věci opravdu tím, čím se zdály? Nebo vaše smysly omámily okolnosti, které se vzpíraly smyslovému poznání, logice a byly vlastně neuvěřitelné? Příště nashledanou. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Helena Němcová, Jiří Ptáčník, Petra Hanžlíková, Jaroslav Kaňkovský, Daniela Bartáková, Filip Švarc, Jana Altmanová, Karel Richter a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Ivan Léger.
Produkce Jana Prášilová a Ivana Prejdová. Dialogy a režie Jitka Kučerová. České znění připravila Produkce AS, vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.